Výpočty hovoří jasně, nejde to. Jo, jo, jde. Tak sleduj. Je vědecky naprosto nemožné, aby člověk převrátil krávu. Ani ty s tvou podsaditou postavou a rameny dřevorubce to nedáš. Proč by někdo převracel krávu, jsou posvátné? Vídek, viděla jsem tě do sebe tlačit milion hamburgerů. Zvíře může být jak posvátné, tak chutné. Říkám vám, že jsem to dokázala. Jasně si pamatuju, jak ta kráva stojí a pak jak leží na boku. Nebyla jsi opila? Bylo mi 16 a byla jsem v Nebrasce. Byla si to ty, kdo přepadl. To by vysvětlovalo, proč bylo na boku i nebe. Ahoj. Howarde, převrátit krávu, jde to nebo ne? Řekl bych, že ne. Vycházím z vlastní zkušenosti, když chci převalit mámu, když chrápu.